to je hezký chlap. Hele. Čeká tam na vás. Fakt? Jo. To je jediný, u kterého mi nevadí, že mi říká Běloba. Nazdar Běloba. Mám rád dvojky, jo, takový ty za každou cenu, že se to sveze na tý úspěšný jedničce a teď se hned vrháme do dvojky, aby... Tak možná taky proto to trvalo těch dlouhých 11 let, než jsme našli tu odvahu. Akt. Já jsem v určitou fázi poprosil Marka Epsteina, jestli by se nad tím nezamyslel. A pak ten Marek přišel a říkal, já mám takový jako nápad, víš, kdyby ten Pán Bůh poslal ty dva na zem. Ale toho anděla jako s křídlama a toho čerta s rohama prostě jako bez převleku. A já říkám, Marku, ale to nebude fungovat. To právě ten vtip je v tom, že ty lidi nevědí, že to je ten anděl. A Marek mi na to odpověděl geniální větu. On říkal, jeden den v roce to jde. Poslali nám posily. Bratře, ani nevíš, jak rád tě vidím. Na svatýho Mikuláše. Ale to je náš revír. A hele, poslali i vaše. Pevně věříme, že to bude mít úspěch jako ta jednička, tak ta víra vám dělá takový motor, že děláme něco smysluplného. Ty jazyku, dědovat, jdeš! Když byl první natáčecí den, tak jsme tak ke konci na sebe podívali a řekli, jo, ono to půjde. Že už ta lež mu trochu dochází. Co je taky krásný, že třeba ta chemie těch kluků se nezměnila. Naopak, já bych řekl, že uzrála. Taj trlící. Oni v rámci toho svého štengrování, jak se tam pořád přetlačují ten anděl s tím čertem, tak prostě utrhnou zakázané jablko ze stromu poznání a to jim omylem spadne na zem. A to tam zůstalo stát, tak když se to malinko podložili, no. Neviděli ten spodek zase. A akce. Kdokoliv hrál Pána Boha, tak asi to bere takovou jako hodně čestnou roli, což já Jirkovi Strachovi děkuji, že už po druhé. Jsem Pán Bůh, takže já mám ten ateliér tady postavený, to svoje nebo je to velice příjemné natáčení. Atmosféra na natáčení u Jirky Stracha je vždycky krásná. Tak stejně jako v prvním dílu Anděl Páně, tak hraju panenku Marii. Je to v natočení, že si je dáme víc do osy. Prosím tě, snad nemusí být hned zlé. Akce! Ježiš, já jsem hrozně ráda, že jsem se tady mohla zahrát. Byla to zatím moje největší role. Prosím. Vy nemáte chuť? Ne, já večeřím jen hostie. Já se jmenuji Aneška a moje máma teda je proce jako švadlena. Jo, tahle. Hezka. A akce. Můžete mi rozsvítit letku? Spolupráce s Martinem Šecem, ta trvá od roku 2006. A my jsme si vymysleli takovou koncepci, že to pojmeme ten pozemský svět v takových těch šikanedrovských, adventních, podvečerních atmosférách. Dobrý, pan kamera má obrázky. Anděl. Usta jahelníků. Nejvíc jsme se vyřádili asi na Bolkovi Polívkovi, té představitel Košťála. Napručenýho. Ještě má takový knír, takže ono to samo o sobě, ta fyziognomie dá nějaký způsob chování a navíc jako, že on je že přísný na ty svoje švadleny. Já vám dávám práci! Teple! No a nezdá se, že by nějak hodně věřil na přirozené síly, na anděly a čerty a to se mu potom vymstí. Ben! Pohádka já hraju rád, poněvadž vím, že hodně pohádek zůstává vlastně. Myslím, že se brzo uvidíme, Košťále. Tak je to takový hraní pohádkový, to znamená, že se to trošku všechno... Akce! Šefe, šefe, s tím bude nám kaž. Ze štrotla. Hej, hliník! Na jeho čínskou vázu. Já jsem zloděj. My jsme všichni tři zloději, jako, ale jsme převlečený za takový falešný koledníčky, aby jsme mohli krást. Tohle asi nebude anděl. Jo, protože to není anděl, co není, podívej. No, tak na to zvonil.
Zde, prosím. Božíšková, Ruzená Bodláková. Ale pojď až do světla, víš? Velká zlatá brána a v ní svatý patr. No, no. A ono se toho napovídá. Ono se od toho napovídá a ty už bys mohla. Pepíčku! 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 Jsi to? Nekřičte mi tady, zrovna je to napínavý. Ježíš, takový andělíčkové. Čověče, dáš mi pušu. Je ta byla dobrá. Vlastně už to v tom klekání jejich všech toho vlastně už to tam jako se to sbíralo, jo? Krás? Není to to, jak za náma křičí, jak vycházíme z toho. Jak jsme dobrý. Jak křičí. Ne, to není ono. Prostě jdeme jenom. Ne, tohle je hezký prostě záběr, kdy vy jdete. Čili. Je to jedno z nejnáročnějších natáčení, jaký jsem kdy jako prožil. Šli jsme někam do kopců, do sněhu, jako a pořád jsme jenom chodili, jako a zlítal ten dron. Na ten plac jsme přijeli ve čtyři ráno. Na pomoc. Začalo to padat. Když jsme ve čtyři odpoledne odjížděli, tak to začalo tát. Že já tu větu znám? Nějak ti tuhnou křídla. Že jsme úplně jiné, vole. Odkud jste to pustili? Co pak to má být, že mi oči si žiplanou? To je matla. A to. Ty vole. Budu ti muset pomoct po našem. Vždyť. Hele, zázrak, zázrak. Ježiš, my tě máme všichni rádi. Ježiš, jsme v nebi. Ty mezi tím tohle chceš dát sem, ale tady překáží ta karafa. Ještě bych to chtěla trošku jít asi.